K Vánocům neodmyslitelně patří i bramborový salát. Uvaříme si brambory, oloupeme a přes kolečko uděláme kostičky. Vajíčka také uvaříme natvrdo a také kostičky. Přidáme cibuli, salám, hořčici plnotučnou, sůl, pepř, zeleninu a majolku. Bramborový salát zamícháme. Ochutnáme, jestli není potřeba dosolit nebo dopepřit. A k bramborovému salátu se dávají na štědrovečerní večeři řízky anebo ryba.